obchodním centru Olympia se konala další autogramiáda BK Mladá Boleslav. Kromě reprezentantů a nemocného Jakuba Klepiše tu byl kompletní A-tým. Dále stánek fanshopu a doprovodný program. Ahoj, chodíš často na hokej? Jo, chodím. A jak moc fandíš? Hodně. A jak se ti líbí autogramiáda? Je to pěkný a dobrý. A máš nějakého oblíbeného hráče tady v týmu? Jakuba Klepiše. Jak moc fandíš? No tak já, jelikož jsem moderátor domácích utkání BK Mladá Boleslav, tak fandím hodně. Autogramiáda super, tak letošní sezóně to děláme už po druhý. Lidí je dost, je vidět, že Mladá Boleslav má spoustu hokejových fanoušků, takže super. A máš nějakého oblíbeného hráče? Tak těch je víc, já bych nerad na někoho zapomněl. Letos ten tým je složený skvěle a doufám, že kluci dojdou daleko v playoff. Co říkáte na akce jako autogramiáda nebo akce, kde se můžete setkat s hráči? No je to fajn, že člověk vidí osobně a může se s nima i vyfotit, prohodit pár slov, je to hezký. A co říkáte na momentální umístění Boleslavy v tabulce? Je to paráda, vydrží v ty první šestce, to je nádhera. A co, jak byste chtěl vidět vysoko Mladou Boleslav po konci sezóny? To semifinále bylo hezký do 4. místa. Dobrý den, tak jak často chodíte fandit? No každý zápas. Co říkáte na akci jako je autogramiáda, líbí se vám to? No mohlo by být častěji, než dvakrát za rok. Tak jak vás baví potkávat fanoušky takhle v rámci autogramiády? Ale jo, je to určitě fajn se takhle setkat s fanouškama face to face a je to prostě takový zblížení s nima, takže dobrý určitě. Jste rádi za podporu od fanoušků? Tak to snad každý, že jo, ty fanoušci náženou dopředu na ledě, tak jsme rádi, že dorazili sem. A co říkáte na momentální umístění Mladé Boleslavy v tabulce? Tak to je naprostá paráda, já jsem za to hrozně šťastný a doufám, že to udržíme nebo že se dostaneme ještě o kousíček vejš. A máte nějaké ambice? Ambice jsou prostě udržet tu šestku do playoff a pak už dojít prostě co nejdál. A vzkázal byste ještě něco na závěr fanouškům? Že uděláme maximum pro to, aby jsme se dostali co nejdál. Jak často chodíš na hokej? Snažím se každý domácí zápas. A jak moc fandíš? Fandím na 100% v kotli. A máš nějakého oblíbeného hráče? Mám. A který? Jak se jmenuje? Jakub Klepiš. Jak často chodíš na stadion fandit? Tak docela hodně chodím, i když někdy udělám průšvih, tak nechodím, ale jinak chodím, i když to dávají televizi, tak chodím na hokej. A jak moc fandíš? Hodně, hrozně moc.